večer na Nova Cinema. To neřeším, asi koncert. Kdybyste uletěla kolikní tak, abyste klidně nohy, ale nemůžu nic pomoci. Santa má jednu vánoční přání. Tak jo, už je vás tu celkem dost. Zdravím vás všechny. Přeju vám hezký večer. A co to je? No, nic. Takže zdravím všechny. Jak jsem slíbila, tak udělám si vysílání ohledně toho, co se dneska prostě stalo. Já se omlouvám, že se zadrhávám prostě a takhle, protože jsem z toho pořád taková nějaká špatná prostě. A to je prostě od to natáčení dnešní. Já se omlouvám, je právě hrozně, jo, ale jsem byla zvaný prostě a jsem taková prostě, no. Takže já jsem měla točit doma na hotelu, že jo? Tak jsem tam kromě v jednu hodinu přijela, že jo? Všechno z začátku prostě vypadalo v pohodě, prostě, prostě domluvili jsme se prostě co a jak. No a už mi prostě začalo být takový divný, že prostě chtěl po mně, abych kouřila trávu, jo, ale jakože fakt real prostě, jo. A já říkám, hele, sorry, prostě jako, ne, jo. A chtěl prostě, abych s ním pila vodku, tak říkám, dobrý panáka, si s tebou prostě dám. To jako mi nevadí, jako byla jsem už překvapená z toho, protože na normálních produkcích tohle po vás rozhodně chtít nebudou, abyste si brali prostě trávu nebo drogy prostě nebo alkohol, jo. Tohle prostě po vás nikdy nebudou, to prostě ba naopak, oni to nechcou, prostě nesmí se to, jo. Takže to už mi bylo prostě takový divný, ale říkala jsem si, tak OK, prostě. Takže trávu jsem si nevzala a dala jsem si s ním jednoho panáka, jednoho jediného. No a že jdeme teda točit komedii ven. Říkám, dobrý, tak se šlo ven a tam to probíhalo ještě relativně prostě v pohodě, ale teďka, aby jsme se dostali k tomu, co se prostě mi stalo, tak přišli jsme prostě na hotel zpátky a že už budeme točit jako sex, jo, tu scénu, prostě jako sex. A nejenže úplně od začátku zoom. Prostě přišlo mi divný, že prostě se nechtěl vykoupat, ne? Říká, že jako fakt hrozně smrděl. Říkám, hele kámo, nechci si dát sprchu? A on úplně, že ne, že byl předtím, než jsem přišla. Říkám, no, jasný prostě, ale říkám, nebudu to řešit, že? A co mi tady furt cvítí? No, to nic. No a ty vole, on se svlíknul a prostě ty vole, takovej tvaroch, jste lidi neviděli tvoje ani někde v mlíkárně, ty vole, nebo já nevím. Jako, prostě fakt hnus, prostě extrém, takže jsem ho úplně vykopla, říkám, hele, jako ani omylem prostě. Říkám prostě o tom, že prostě táhlo mu z držky, ty vole, zuby jsem těsil minimálně 100 let, prostě ani nemluvě, jo. Ale říkala si, fajn, takže poslal jsem ho do práce, tyfale, už jsem fakt zomlala, jsem bezmatená. Poslala jsem ho teda do sprchy, musela jsem ho tam poslat 4x, protože nebyl schopný se pořádně vysprchovat, jak kdyby to dělal poprvý prostě, což je prostě úplně úlet, jo. Jako prostě, ty vole, chlap, ty vole, minimálně 35 let, ty vole, neumí se ani vysprchovat, jako kde jsme, ty vole, dobrý. Tak až teda na počtu, ty se vysprchoval tak nějak, že jako OK. Tak já jsem mu říkala, ale jsem se ptala, kolik bude pozic a takhle, ne, možná 4, říkám super a to. A já mu říkám, že neberu prášky, takže kam šot na tělo, což znamená výstřik. A to, že byl prostě starý, hnusný, jako je to práce, že jo, přesně jak tady někdo píše, je to prostě práce, jo, takže člověk si řekne, je prostě dobrý. Ale jako ta hygiena by se dodržovat měla. No a domluvili jsme si teda 4 pozice, dobrý. No a tak prostě točíme, že jo, prostě a už mi bylo divný, že on to hodně často prostě stopoval a fotil si mě furt v takových divných prostě chvíli, když jsem šla na záchod a tak, a což vůbec neměl, že jo. Tak mu říkám, hele, nedělej to prostě, ne.
A vždycky toho nechal na chvíli a pak to začal dělat znova. Říkám, hele, nech toho prostě. No a při té scéně prostě, já jsem říkala, že neberu prostě prášky. A ten dement prostě se i tak prostě pokusil do mě vystříkat. Ne, kreten, to je, jsem mu to péro neulomila z metkovi. No, tak mu říkám, hele, jasně jsem ti říkala, že prostě nebudeš do mě stříkat, ty vole, že neberu prášky, vole, tak jako přemýšlej, ty vole. A on, že jo, sorry, zapomněl jsem a tak. Říkám, ty vole, i když je to debil, občas pracuju prostě s idiotama, je to práce, říkám si, dobrý, vole, pokračujme, no hlavně, už to mám z krku, že jo. No, a furt to tak nějak prostě měnil celkově prostě tu scénu, úplně to vůbec nedávalo žádný smysl, jako. A úplně mě sral prostě s tím furt, jak on třeba i mimo kameru mě prostě furt vošahával, že jo, a furt se chtěl líbat a takhle. A to je se úplně zvědáký byl, to prostě. No, a to už prostě jsem říkala, jako, že prostě fakt jako dost, už jsem byla fakt vytočená prostě a on chtěl prostě, jako aby se prostě pokračovali v té scéně, ne, říkám si, tyhle, tak je to produkce, tak jsou, je to jako de facto můj nadřízený, že jo, říkám, dobrý, no, tak nějak to vole dám. A když jsme teda pokračovali, tak já jsem si toho prostě všimla až prostě pozdě, protože to bylo prostě z takové pozice, kdy jsem to prostě neviděla, ale ten idiot se do mě udělal prostě, chápete to? Prostě. Prostě úplně se mi zvedá prostě fakt upřímně žaludek prostě, jo, a tak jsem mu prostě, už jsem to prostě nevydržela, volala jsem o agentuře, popsala jsem jí prostě, co se stalo, to, že chtěl prostě po mně, aby mi mohl chcát do držky prostě, a jo, a abych to prostě polikala prostě a prostě chtěl, jak to říct, ty vole, no jako, aby mohl na mě kako, jako, jestli chápete, Coco Chanel prostě hodit na mě. A já říkám, hele, jako tohle bez domluvení nebylo, to je první věc. A druhá věc je to, tohle fakt nedělám. Coco Chanel, ne. Prostě to je, ne. Coco Chanel, ne. No a říkám, ty vole, takže jsem řekla agentuře, říkám, hele, sorry, prostě končím, odcházím prostě, ne. A ona, že teda dobře, že jako jo, jako ať jdu prostě, hlavně, co mi, jako, já jsem teďka úplně šťastná, že se mi nic prostě nestalo, jako mohlo mi ublížit, mohlo cokoliv, že jo, prostě. A tak mi prostě produkce řekla, ať, jako jo, ať odejdu, že jo, peníze jsem teda dostala předem, nic se mu nevrátila prostě, jako za tohle ani omylem prostě, jo. Já neberu prášky, ty vole, on se do mě vystříká, chce po mně, jako abych si nechala chcát do držky, abych prostě si nechala Coco Chanel na čelo nejlépe ještě,
Takže jako... A upozorňuji, to si nedělám žádnou srandu, to není žádný joke, není. Takže až ti... jsem odcházela, ne, tak frajer... výtahu úplně hrdina. Tak co? Příští rok přijedu. Opakujem to znova a dáš mi pusu a to? Já paní říkám, jsi zdravej, ty vole? Říkám, jsi normální, ty už si vůbec neuvědomíš, co jsi prostě udělal, ty vole? Z produkce, jak jsme to řešili, tak prostě očividný prostě podvod na produkci, že jo? Říkám, ty vole, super, zrovna, že jsem se být terčem já. Frajer, ty vole, utekl, jenom jak zjistil, ty vole, že prostě pro mě někdo jede, že jo? Protože je mu jasný, že by dostal tyho přes čumák. Takže prostě utekl, teď se schovává, produkci nezvedá prostě telefon, nekomunikuje nijak, jsme ho zkoušeli i hledat prostě. A nenašli jsme ho a jako prostě chtěla bych akorát tím říct prostě, že tahle ta práce jako není úplně bezpečná prostě, jak si všichni jako prostě myslí. A holkám prostě co točí, nebo chtějí točit, nebo takhle prostě. A to je jedno, jestli si holky nebo kluci, ale prostě, aby si opravdu prostě dávali prostě pozor. Já jsem byla prostě blbá, že jsem neodešla okamžitě, jak prostě to začalo se vymykat, ale jak prostě začal už prostě být taky divný, já prostě nějakou přesně popsat, protože jsem nechtěla dělat hysterku, že jo, nechtěla jsem být za hysterku, protože já hnedka byla do agentury a no, on to a ono, že jo. A nechala jsem to prostě zajít až tak daleko s provinutím, že jo, prostě. Že jsem si furt říkala, ty vole, je to práce, ale ty vole, nestavte nikdy práci na své zdraví a nad sebe, nikdy to prostě nedělejte, to je prostě psycho, jo, jako já, když to teďka uvědomuji zpětně, on mě prostě tam mohl zamknout, prostě mohl mě tam zbít, mohl mě tam prostě udělat cokoliv, prostě. Já jsem úplně ráda, že se mi nic nestalo, že jsem prostě z toho hotelu utekla. To je prostě masakr. A holkám prostě, který do tohohle z toho chcou jít a prostě takhle, prostě buďte fakt co nejít opatrné při sebe menším prostě takovým prostě náznaku, nebo prostě i když bude něco špatně, prostě bude se prostě dít něco, co se nemá prostě, nebo co nebylo dohodnutý a takhle. Hned volejte prostě agenturu, která vám to zprostředkovala, tuhle tu práci a prostě řešte to s něma prostě hned. Je lepší prostě tam tisíckrát volat do té agentury a v vozovkách si stěžovat prostě, nebo já nevím, jako radši být za hysterku, než prostě se vám může něco stát, že jo, tak prostě radši být za hysterku, než prostě riskovat, že se vám fakt něco jako takhle stane, jo, prostě jsem měla víc štěstí, než snad rozumut, jo, já jsem prostě úplně hotová, jo, to je asi tak nějak, co jsem prostě k tomu chtěla říct, já úplně pořádně ještě o tom nedokážu prostě mluvit, já jsem prostě tak vyšokovaná prostě, že jo, protože jako i během natáčení byl prostě dost hrubý prostě a... je mi zlé prostě, že nějaká taková špína prostě s tvarohem, tyhle, s zarávkem, kterou nenajdeš ani v mlíkárně, tyhle, prostě... Nevím jak, jako přitom není, jako do té agentury prostě není úplně jednoduchý se prostě jakoby dostat prostě a aby vám prostě poslali holku prostě, jako frér s tou se fakt prostě nějak, jo, musím si prostě na tom dát hrozně moc práce, jo. A agentura to řeší prostě, hledá se ten frajer a takhle a prostě už mu snad žádnou holku nepošlou. Takže už by se to žádný holce stát nemělo, ale i tak prostě kdyby náhodou. Holky, prosím vás, dávejte na sebe fakt pozor. Ono jako tohle fakt není prostě prdel, jako jo, prostě. Když jsou to prostě jaké ty produkce, typu, když se točí ty POVčka, že jo, tak to je o jednom, tak ten kameramén je tam sám, nikdy nejde, co se vám může stát, ty vole. Fakt, ty vole, si dávejte pozor. Moje poslední scéna, tento rok, zbytek jsem si dala už úplně prázdniny, prostě jebat na to. Ať si můžu užít v klidu svátky a takhle. A takhle to prostě dopadne.
úplně na jednu stranu si úplně lituju, že jsem tam prostě šla. Strašný, strašný fakt. A prostě tady to na ten, já nevím, jak už prostě, co k tomu prostě říct, jo. Prostě to na, já furt říkám prostě, že. To já jsem debil prostě. A, fakt omlouvám se, já se nedokážu ani pořádně vyjadřovat, jo. Já jsem úplně taková z toho v šoku, jo. Zároveň jsem ale ráda, že se mi prostě vůbec nic nestalo. Jako mohlo to dopadnout fakt skurveně špatně. Já se omlouvám, že jsem sprostá, to jsou nervy prostě. Jo, to je... Jsem úplně šťastná, že už jsem doma prostě a... Už mi nic nehrozí, jo. Strašný, fakt, strašný. Dávejte na sebe lidi pozor. Tak teď vám tady na něco poodpovídám. Co to je, tak jestli tam byly na vrchu nějaké otázky, jestli jste psali, když jsem tady prokecávala se, jo. Snad jste toho aspoň něco pochopili, já musím mlít 9:05, tak snad jste toho něco pochopili. A já vám tady odepíšu na nějaký tady tyhle ty věci. Tak se jako můžete ještě ptát na něco. Jinak koukám na Grinche, abych si zlepšila náladu. Omlouvám se, že vypadám tyjo, jak strašák, prostě jde spole. A vlezla jsem z vany. Jsem prostě ubrečená, nevím, jestli to jde vidět na těch očích, ale jsem úplně uplakaná. Ještě úplně teďka se chvilkama klepu. Jako fakt prostě, lidi jsou svině, jo, v tomhle biznise. Šílený, prostě šílený. Já jsem jako upřímně i přemýšlela prostě, nebo i přemýšlím teď, jestli vůbec budu točit s chlapama, jako jestli vůbec na to ještě budu mít, jako žaludek, jako a takhle. Nevím, je to prostě síla. To je mi špatně. Fakt je mi špatně. Ahoj ze Zlína, zdravím do Zlína. Tam se uvidíme 25. Moje videa najdete na internetu. Stačí si zadat mé jméno do Google a určitě máte, co najde. Tak tomu absolutně nerozumím, jako španělsky nebo italsky neumím, takže prosím psát pouze v češtině. Si dej panáka na nervy. Tyjo, jako, počkej jméno, Marťule. Tyjo, přemýšlím vážně nad něm, no. Ale asi si, já nevím, možná si dám, tyjo, na doporučení. No co se stalo, no prostě přišla jsem, abych to shrnula, přišla jsem prostě na produkci, že jo, na natáčení, kde byl on sám, že jo, to si znáš. A prostě z fréra se úplně vyklubal prostě podvodník prostě a úplně nějaký úchylák jako šílený, prostě který chtěl prostě mi čurat do pusy a udělat na mě Coco Chanel a pak prostě utek, že jo, když zjistil, že prostě jde do tujího a jsou tam prostě nějaký problémy. Tak a musela jsem volat prostě agenturu, že odcházím okamžitě z natáčení, že jsem se přerušil natáčení, že to opravdu prostě nezvládám. Prostě byl to jenom nějaký úchylák, který nevím, jak se prostě dostal do agentury, aby mu poslali prostě mě. A ty prostě šílený věci. Prostě podvodník. Šílený jako. Úplně se mi z něho zvedá prostě kýbl, jako s takovou špínou. Fakt jako jsem v životě jsem neviděla takový tvaroch prostě. Lidi, ale já budu úplně nechutná, jo. Prostě takže všichni, kdo jí, tak dobrou chuť, jo. Ale lidi, to byl takovej tvaroch, ale takovej, že normálně mu z toho úplně odstávala předkožka, ne? Úplně mu to... Zvracím. Co je Coco Chanel, tak já to řeknu napřímo, chtěl na mě udělat kaký, že jo? Chtěl se na mě vysrat, doslova, ale... Fuj. Já jsem prostě úplně znechucená a to je poslední scéna letošní moje, protože mám prázdniny, jedu za rodinou, že jo. Akorát ještě zítra budu pracovat, ale to nebudu natáčet. A jinak mám prostě prázdniny a prostě nečekala jsem, že teda tenhle rok tento porno završí takhle jako.
to je fakt šílený, jako. Hrozný. Fakt, holky, kluci, dávejte na sebe fakt pozor. A nejenom jako při natáčení, že jo, ale tak celkově, jo, prostě. Jako... ano, to se nekoupal, očividně. I když mi do očí lhal a tvrdil mi, že než jsem přišla, tak se sprchoval. Takže holky, co točíte, nebo kluci, prostě, i když vám slečna nebo klučina řekne, že se sprchoval těsně předtím, než jste došli, nezájem, dokopejte ho do té sprchy. Dokopejte. Nebo budete mít tak škaredý překvapení, jako jsem měla já. Díky bohu, že jsem to zjistila, jenom se musím dát kalhoty, a ne až když by se něco stalo. Pavlila bych se. Na místě. Fajn. Jako jestli nějaké mlékárny mají nedostatek tvarohu, tak by ho určitě měli kontaktovat. On má zásluhu minimálně 10 let. Bože. Člověk si jako říká, že jestli mu vůbec ty prachy za to stojí, že jo, prostě. To, když si jako vezete, co se všechno mohlo stát, že jo. Mě tam mohl zbít, mohl mě prostě uníst, jo. Mohl mi v tu chvíli udělat cokoliv, cokoliv. Frajer, jak viděl, že volám agentuře a slyšel to, já ti říkám, že světla, teď tam ani nevím, se kameru, jo, se stativama, ale celkově oblečený a vystěhovaný z hotelu. V životě nikdo tak rychle nebyl. V životě. Nikdy. Fakt říkám lidi, to byly maximálně 3 minuty. Maximálně. Byl oblečený, zbalený všechno. On si musel tu techniku rozčískat, protože tam s tím házel úplně do kufru prostě a utíkal pryč. Utíkal. Ještě když jsem vezla ven za toho, tak jsem ho viděla, jak běžel kolem zastávky někam do pryč. Sráč. Prostě fakt bez prchy, to má hnus. Já jsem ho právě hnedka hnala do sprchy, že jo, já jsem mu rozepla kalhoty a teď to na mě je baflo, že úplně stylem dobrý den, víš co, a já říkám fuj, a moje přední, jsem to pak řekla, říkám fuj, říkám, běž se osprchovat hned, a říkám, nebudu se otočit, hned, okamžitě. To jak mu táhlo z držky lidi, to noveně, jak kdybyste otevřeli kanál, který by byl úplně až po okraj, prostě, plnej, sračkama zmývala. Fakt, úplně. Fakt, nus. Jako, už jsem se rozhodla, už nebudu prostě chodit na tyhle ty natáčení prostě sama. Nikdy. Nebudu. Prostě, bude se mnou chodit vždycky někdo, až by nějaký problém, prostě ty lidi dostanou přes držku. A je mi to úplně uprdele. Jestli z toho potom bude nějaký problém nebo ne. Ale já prostě, ty vole, prostě si nenechám tyjo, něco prostě udělat. Prostě ne, nenechám. Kolik mu bylo? Hele, já typuju mezi 35 až 40. Zaplaceno jsem dostala předem. Díky bohu. Nic jsem mu z toho nedala. Říkám, hele, prostě prachy ti nevrátím. Nazdar. Byla jsem celý den, takže prostě... kašlu. Hele, Diamonds, přijde mi to. Přišlo mi to. On byl přímo jako produkce nějaká a herec zároveň a všechno dohromady prostě. Pomálu utři mi prdel taky dohromady. A... to je prostě vidět, že do péčka může jít každej prostě, úplně každej to. No... I kdyby je chtěl po mně ty peníze zpátky, tak bych mu je nedala, to říkám upřímně, nedala bych mu je. Prostě ne. A agentura mi to schválila. Takže bych z toho problém prostě neměla a tak dále. Jebat na něj prostě. No takže přišla jsem dom, že jo, hnedka prostě vanat, jo, vytrhnout se a jsem se najedla. Elinka spinka, koukáme na Grinche. A snažíme si zlepšit náladu. Proč se na to nevykašleš? Nevykašlu se na to, protože to se mi stalo poprvé. Doufám, že naposledy. Kvůli jedné špatné zkušenosti nebudu prostě zahazovat, nechci zahazovat svoji práci.
že svoji práci mám prostě ráda a baví mě a všechno dohromady. A jsou to dobrý prachy. Jak budu svátkat? Na svátky 25. nějak kolem 9. 10. jedem? No, nějak kolem 9. 10. ráno pojedeme na Moravu do Otrokovic. Kam pojedu za ségrama, za mojí neteřinkou, láskou mojí. Konečně ji uvidím po dlouhé době. Za nima pojedu a udělám, protože na štědrý den jsem doma, tady v Praze, tak si uděláme také pozdější vánoční dohromady, že jo, rozdám dárečky, mám úplně kupu dárků, tyjo. Já jsem v životě, přiznám, v životě jsem nenakoupila na Vánoce tolik dárků, úplně. Miliony v obchodě jsem nechala. Ale koupila jsem malinký v oblečení, takže jsem koupila kávovar. A tak různě. A nemůžu to moc říkat, protože moje sestry se bez tak na to koukají. Takže nemůžu jmenovat Čechy dárky, a pak vám je ukážu, jak jim je dám. No a budu odpočívat. Nejspíš tam budeme jenom do 26. že 26. večer pojedeme zpátky sem do Prahy. Pak objedeme přítelovou rodinu. No, pak mi začíná pracovní nasazení, no. Já se hrozně těším, já úplně miluju prostě čas strávený prostě s rodinou. Prostě já, když přijedu na tu Moravu, tak úplně opouštím prostě práce, tohle to úplně mimo. A takový klid neuvěřitelný, to je bálzám na duši, fakt. Kdy prostě se kouště takhle nehrotím, nemusím řešit nějaký uchyláky, jo. A jsem v klidu. Mám u sebe lidi, který mám ráda, že jo, který mají rádi mě. To je úplně fakt super, prostě. To je nejvíc. Akorát bohužel letos to bude bez mámy, protože máma je na Slovensku. Že je na Slovensku, přestěhovala se tam. Zpátky. No ale, tak já se budu se ségrama s maličkou. Tak snad budete mít aspoň taky klidný svátky. Snad vás nepostihne nějaký neštěstí, jako postihlo mě, nebo ani žádný jiný prostě neštěstí, snad budete pešně v pohodě prostě. A já vůbec nevím, co říct. Lidi, já se fakt hrozně omlouvám, já už prostě nevím, co mám říct, jo. Já si půjdu lehnout, chci to zaspat. Třeba některý jiný den, zapnu zase vysílání a nějak to můžeme rozebrat, nebo já nevím, ale teď to jako fakt nedávám. Teď jsem to vyloženě zapla, protože jsem to slíbila prostě a chtěla jsem to prostě říct, abych hlavně varovala ostatní holky, aby se jako špinavce dávali bacha. A kdyby mohla jmenovat tu produkci, pod kterou údajně vystupuje, jmenuju, ale bohužel nemůžu. Ale agentury budou vědět. No a chtěla jsem vám všem popřát hezký svátky a tak. Tyjo, tak já vám všem děkuju, že jste to sledovali, tyjo. Na to, že tady jenom vykládám a nějak se nevyslíkám ani nic podobného, tak se podle mě vás dívá dost. A fakt buďte na sebe opatrní, díky, že mě sledujete. Za tento rok vás přibylo úplně neuvěřitelně. Neuvěřitelně moc a pojedeme bomby pecky. Dáme nějaké takové příspěvky, které vy máte rádi, a to je, když si hrajou na šlapku, plnou couru. To je sranda. No, prostě dáme nějaké odvážnější příspěvky a bude víc toho vysílání nějaký, jestli vás baví, jako jak kecám. Kdy nebudu řešit jenom nějaký problém, ale budeme se bavit i pozitivně. No a to je asi tak všechno, tyjo. Tak díky moc a přeju vám krásnou dobrou noc. Kdo nekouká na Grinche, přeleďte na Novou Cinema a koukejte se mnou na Grinche. Tak se mějte všichni hezky a dobrou noc.